Trošku jsem se bránila, už je to v pořadí druhá pozvánka, první jsem dala košem, ale to je před mnoha lety. Tak předpokládám, že teďka je aktuální téma moje nemoc, která doufám, že jsem ji zažehnala. To už bude jenom dobře, takže očekávám tohle téma. Jak se má jeho žena? Jak se má? To jsem dlouho neviděla jen. Tak nejsem úplně člověk, který má rád rozhovory. A já jsem prostě ráda dala postavu. Ale snad.